Mluv. Protože měla do rodiny. Sedni si, dělej. Mluv, dělej. Jela mi do rodiny. Sem se čumpičo. Jela mi do rodiny a jela mi do přítelkyně. Sem se budeš čumět, ti říkám, ty zmrde. Dělej. Tak jela mi do rodiny a do stavu. Sunde si ty brýle. Dělej, budeš štěkat teď. Dělej, Kundo, štěkej. Štěkej, jsem ti řekl, jela mi do rodiny. Začneš štěkat, ty zmrde. Do rodiny měla... Co jsem ti řekl, pičo? Štěkej, Kundo, dělej. Co ty? Štěkej. Mluv, dělej. A co mám? Proč? Proč to udělal? Ale ne, já jsem do ní... Dělej, Kundo, sem se budeš dívat. Já jsem do ní jenom strčil. Zaštěkej, dělej. Měla do rodiny. Hav. Ještě jednou. Budeš srat, ty zmrde. Ne. Naposled, pičo. Jo. To stejný, vole, ty zmrde. Naposled, vy bačuráci, pičo.